Zdarec lidi, já vás vítám u 7. dílu, jo, 7. ze hry Spor. Takže dneska jsme už ve 3. fázi. Počkejte, asi tady jenom zapnu stopky. Tak, mám zaplý stopky, abych věděl, jak dlouho nahrávám. A dneska si půjdeme jakoby ozdobit příšerku. Takže můžeme se do toho pustit. Počkat. Tak. Tady kamen... Jo, to. OK, to už jsme si probírali v minulém díle, tak. A je se na to, takže už dlouho nebylo žádný video, no vlastně, no docela dlouho jako, že asi teď jak to, teď když to vidíte, tak asi už je tam lolko daný, asi určitě, tak si třeba dáme tohle. To vypadá divně. Čekáte asi trošku dál. Tak. Tady to taková. Háro, to nikdo nemá. Tak má no. Ha, taková uklízečka. Ne, kuchař spíš než uklízečka. No. Tady to. Ono to levituje. Vidíte? Levituje to. A je úplně nějakou, hej, vidí, jo, takhle si necháme, vidí, počkat, tohle mě štve. Že se to musí také pomalu, nějakou masku třeba. No, to se ke mně moc nehodí, nebo... Masku nechci žádnou, chci, aby mi byl vidět obličej. Třeba nějaký to je baťůžek, bláznivá hazuka. Máme nějaký baťůžek třeba, nebo... Cukínku, něco třeba také na ramena, jako jsou největší namakanec, Na záda bych něco chtěl, jako třeba něco jako baťoch, nebo to nemáme nic jako baťoch, ne? Tak nic, škoda. A asi ne, tady to bude asi baťoch, ale to se mi nelíbí moc. Nějaký knír bychom si mohli dát. Mr. Knírač. Oh yeah. Dáme si nějaký piercing, jakoby třeba takhle. Jo, to je dobré. Tak si dáme, jo? Fajn. Tady to je jako co? To nevím. No ale nechci to. Já si něco třeba na ty ramena bychom si jako mohli dát, třeba takhle. Ale zmenší honem. Zmenšíme to? Nic moc. Nějaký třeba také jako, mohli jsme si to dát třeba takové jako to. Taky, aby nám jako neviděli, víte co, ne? Čeká, dáme si to takhle. Já myslím, si to trochu hubenější, jestli to jde. Ne, tak to dělám něco jiného než to. Jo, protáhneme to. To je hubenější. A necháme si to asi. Když si to nechal takhle. Ještě si to trošku posunu. Takhle. Tak trochu zmenším. Ještě trošku roztáhnu. Yes, takhle si to necháme. Fajn. Něco teďko třeba tu masku bych nějakou chtěl, tyjo, tady se mohla třeba jako být pěkná docela. Jak bychom si to mohli dát? Asi tady to se mi líbí, jako docela to by taková malá je. Docela hezká. Jo, tak tu si ještě trošku zvětším. Dám si ji trošku blíže jako k očičkám. A ještě trošku takhle si ji dám.
Ne, tam to bylo lepší. Takhle. A jen takhle bychom si to mohli nechat. Jo? Teď něco. Počkat. A tady to třeba jako nějaký. Na to nebo něco takového. Chápete, ne? Co myslím? Jako. Asi ne. To je jedno. A dneska jsem byl poprvé ve škole po prázdninách. Vůbec jsem se netěšil. Hrozně mě to tam nudilo. A tak přežil jsem to, že jo. A tak zítra musím znova, ach jo. Mně se nechce. Trošku zvětšíme, tak. Nějaký třeba pílko odvahy. Huga, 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 huga. Jak indiáni si to dáme, hej. Jo, to bude pěkné. Trochu si tu helmičku zvětšíme, tak. Také si to necháme. Vesničan druhu Mistr Bouchač, jo. Barvu? Ukažte toho barvu, jak to vypadá. Jo, to vypadá pěkně. Pak si ještě, až budeme mít nějaký jako lepší vylepšení, tak si dáme jako další věci, jak dlouho už natočím, 6 minut. O, to ubíhá nějak rychle, to. 6 kousek, skoro 7, no. Tak, teď už bychom se mohli jako něco vydat, počkat, já jsem zapomněla. Tady mám ty zvířátka, to jsem si našel, že jako ty zvířátka můžou snášet vajíčka a pak je můžu sbírat po těch zvířatech, tak. Teď třeba nějaký jako ovoce bychom mohli jít nazbírat, nebo tak si vezmeme celý takhle kmen, tak. Nějaké ovoce, tady. Čeká, tak. Ty sbírat ovoce. Dáme si nějaký nový ty členy kmene. Fajn, ukažte, jak sbíráte ovoce. Nejste nějak líný, co? No. Kde mám nějakýho novýho maličkýho pídíka? Sbíraj. Hele, už jde první. Jde s první várkou. Uje. Tady je, jak se to vajíčko dlouho líhne. To už bude skoro v polovině. Už je to v polovině. Tak. Teď jsou nějaký příšerky. Jo, to jsme se na ně koukali včera. Sbírejte ovoce nebo mořské řasy. Já už sbírám ovoce. Ale mořské řasy to nevím, kde mám vzít. Tady třeba jako někde u vodu třeba, že nebo... Nevím. Protože jako žádný nic moc nevidím, že by tady šlo někdo jako rybařit nebo... Tak, jako... Nevím. Už sbíráme ovoce. Mňam. A můžeme si udělat další nadělátko. A tady máme další nadělátko. Tak. Tady to stojí 25. Ježíš, to je drahé. Tak to už si můžeme koupit. Takže rumba koule, to ne. Ohnivé pochodně, jo, tak to si dáme třeba tak sem. Tak. A všichni. Tak a pojďte si vzít ohnivý pochodně. Fajn. Co se stalo? Ježíši, kdo to je? Ježíši, taková tyčka. Oh yeah. Takže máme nový kmen. Proti tomu asi budeme bojovat, že ho musíme porazit, tak fajn. Porazíme ho klidně. Mě to problém nedělá. A já chci, abyste si šli vzít ty tyjo. Co vám tak dlouho trvá? Ty si je vzít? Tady to je pěkné, jak to i ukazuje, že to mám. Já, fajn, máte všichni?
Tak, teď pojďte zase sbírat ovoci. Nemáme tu vajíčka třeba? O, vajíčka, už tam máme, dobré. Tak až se tady tento jako vyroste, tak ho tam pošlem pozbírat vajíčka. Fajn, pojď sem a pojď pozbírat vajíčka. Tak. No jo, dobrý vajíčka. Ukáž, jak vypadají ty vajíčka, se podívám, jak to budou vypadat. Takový žloutky. On už je i rovnou uvařil, že jo. Vajíčka, vajíčka. Trošku to levituje to ovoce, ale tak to nevadí. Dáme si novýho člena. Tak už to bude. A půjdeme porazit ten kmen. Radujte se, narodil se nám Alfrem Blanto. Náčelník. To mají jména, tak to jsem nevěděl. Ty až si sbíráš vajíca, tak si pojď vzít pochodeň, kdy už to bude to vajíčko. Už za chvilku. Fajn. A jdi sbírat dál ty vajíčka. Nemůžeme si udělat další. Tyjo, to trvá nějak dlouho tady ten, se mi zdá. Já nevím, že jo, podle mě to trvá nějak moc dlouho. Svědí mě ruka. Tak honem. Já bych chtěl už na ně zaútočit. Tak, fajn. Dám si tuto pochodeň. Tak, a jdi sbírat vajíčka. On spínka. Počkat, kde je ten druhej? Oni ležejí v sobě, nebo? Jo, aha, oni ležejí v sobě. Fajn. To jsem nevěděl. Jak máme? Už máme hodně. Tak, počkat. Teďko celý kmen. Pojďte. Tak, ty tam ještě dones ty vajíce. Ne. Žádný jedení nebude, na to zapomeň. Ne, nesmíš. Dejte tam toto. Fajn. Tak už to tam dejte. Co on tak trvá? No, hop. Teď se pojďte najíst, schválně, jestli to bude ubejvat. A co budou jíst? Nic nemají v ruce. Cože? Už takovýho jídla. Ty vrdě. Tak, všichni dojedený. Ještě ty se najes. Fajn. Tak a jdem útočit na ně. Fajn. Kde je ten hlavní šaman? To bude on? Ne. Tohle bude on. Jo, tak zaútočit. Útok! Tak, fajn. Tady se zpravil. Tak, útok na ně. Kde jste? Už běžíte? Tady jste. Tady jste. Útok. Tak, teď jdem používat ty pochodně. Fajn. Spalili jsme mu zadnici. Pálí, co? A umři. Fajn, šefík je mrtvej, jde se na další. Bum. Další pochodeň, tak. Mrtvej, další, tak je na řadě. Fajn, za chvíli už bude. Hej, tady nám jeden taky umírá skoro. To se bude muset jít dojíst, jestli to přežije. Když tak bychom si udělali novýho. Pak musíme zničit tady tu hlavní budovu a jako dostaneme tady ty dvě sběrací tyče, jo, ty se budou hodit na toto. Fajn. Tak a teď jdem do tohle hlavního. Tady to hlavní bude chviličku trvat. Počkat, co je? Co je, proč nám ubíjí jídlo? Hajzlíku? Ty nám tady budeš takhle krást jídlo, jo? Ty hajzle. Tak se si to pak vyřídím, až to tu zničím. Už to bude. Mám trochu rýmu.
Dobré. Už to bude. Jak dlouho natačím? 14 minut, fajn. Tak, jej. Oh je. Máme ty. Oblečení máme nový, to se hodí, to si ukážem, co máme novýho. A totem. Už máme první. Yes. Když tak si to přečtěte, stopněte, že jo? Ten hajzlík tam furt stojí, tyjo. Ty umřeš. Zvětšilo se nám obydlí. Pěkný. Jak se z toho začalo hned čudit. Bum. Bum. Jak je to hned hezčí, tyjo. To si stopněte a přečtěte. Fajn, můžem víc těch. Nový týmy. Teda nový kmeny, ne týmy. Tak, pojďte domů. Všichni, co pytáme. Tak. A já jsem jednou takhle já vám povím, že jednou jsem takhle hrál že jo, taky spore. A já jsem ho hrál, protože jsem chtěl získat jenom jídlo, že jo. Pro nic jiného, prostě jsem furt sbíral jídlo a měl jsem 500, pak mě to přestalo bavit. Tak, už se dozdravujou, pojďte se napapat. Kde je ten hajzlík? Co nám je jídlo? Sutek. Tak. Tak, nějaký to nový oblečení máme. Necháme si tady to. Baťužek. Tak asi to necháme. Tak. Tak. Dělám si nový miminko. Kalhoty. Ještě jedno. Tak, pojďte sbírat tady ty vajíčka. Takový baťůžek. Tak, ty si vem tady tu pochodeň. Taky. A už to bude. Tak a
A teď taky si vem pochodeň. Tak, teď pojďte všichni nazbírat nějaký ovoce. Tak. Protože nemáme nic nady... Oh, sakra, co to tu dělají? Co tady je za příšerky? Ty samý? To jsou ty samý, to cože? Neměly by být každý jiný? No, tak to je jedno. Já myslím, že bychom mohli vyrazit na další vesnici. No tak na tyhle najdeme. Tady na růžový. Tak ještě tady ty porazíme. A ještě bychom se mohli najíst. Tak, fajn. Pojďte se všichni najíst. A krmení. Tak, jak dlouho natáčíme? 20 minut, tak to bys... Tak na tu vesnici půjdeme příště. Teď ještě sem dáme to ovoce a v příštím díle půjdeme na tu vesnici. Tak. Kolik máme FPS? 30. Jo, to jde. Tak už to tam dejte, sakra. Prosím. Dejte to tam. Dáte to tam? Nebo tady budete stát a čumět do blba? Hm? Dej to tam. Taký bágly pořádný. Ach jo, oni jsou úplně pitomí. Tak se ještě najíme. Cože? Co to mají? Co to nesou? Oni nesou ryby. Tady jsou ryby. Spatřili se nájezdníky. Cizí kmen útočí. A kde? Kde? Kdo? Jaký kmen? Proč útočí? Co jsem udělal? Aha. Sakra, kde jsou? Nevím. Tady jsou, na ně. Tak já ještě zabiju. Šumři. Chvíli už budou mrtví, to je dobrý. Tak. Honem. Proč jim to vždycky tak trvá? Já bych už do něho zavitý dávno a byl bych sám. Takže to asi už bude konec dílu. Mně se to zdálo hrozně krátký, ale tak to je už jedno. Takže uvidíme se u nějaký další hry, třeba, nebo třeba s Péťou, nebo s Honzou, nebo se mnou. Takže čus.